Zdravíme a zveme vás na besedu o otevřeném dialogu. A co je to ten otevřený dialog? Eliško, otevřený dialog je velice demokratický a unikátní přístup, který k nám přichází ze Skandinávie a zaměřuje se na léčení diagnóz schizofrenie a dalších duševních potíží. A má jednu z nejlepších úspěšností na světě. Jak je to s otevřeným dialogem u nás? U nás je otevřený dialog zatím v plenkách, ale vzbuzuje velký zájem a pozornost lidí, kteří pracují v oblasti duševního zdraví a začali se vzdělávat. Teď už běží druhý ročník výcviku v otevřeném dialogu a některé týmy pracující v oblasti duševního zdraví už začínají uplatňovat otevřený dialog i v praxi. A Pavle, budeš besedovat ty a? A Mark Hoffenbeck, norský psycholog, jsem za to hrozně rád, že přijal to pozvání, protože je to člověk, který bude schopný zodpovědět jakékoliv otázky, protože o tom ví asi nejvíc. On je výzkumník, je psycholog, je takovým lídrem komunity vzdělávací ohledně otevřeného dialogu po celém světě. Kdo to bude moderovat? Bude to moderovat Lucie Vopálenská, redaktorka Českého rozhlasu a radní Fokusu Praha. Pojďte s námi diskutovat o tom, co všechno může být otevřený dialog. 24. dubna od 18 hodin v Domě světla v Praze.